na nejšílenější věc, kterou jsem kdy v životě odmítnul. Takže potkali jsme Jirku Mádla, měl nás trošku v píči. Chystám si udělat pořádek v životě a chystám možná album. Kolik, řekni stop! Myslím, že to největší ty píčo, fuj! Odpálili jsme Vysočinu. Je to krutý, vole, že jsme vlastně repeři. Tak mi řekni, kde teď spíš, s kým svoji hlavu ztrácíš. A nejdou z ní vypadla ta legendární fráze. Někdo mi hodil něco do pití, dobrý. Někdo mi hodil něco do pití, já.